Dobré odpoledne, dámy a pánové. Mým úkolem je tady se zhostit pokračování na téma plasty. Já bych samozřejmě v prvé řadě nebo na úvod bych chtěl říct, že tuhle prezentaci měl mít Martin Pavlas. Ten bohužel ze zdravotních důvodů se nemohl dostavit, takže všechny vás zdraví a bude to dneska bez něj. Takže já doufám, že se toho zhostím stejně dobře, jak by to zařídil on. Takže název je jasný, je to jedno, tuším, že z posledních témat na téma plasty. Já bych na ten úvod chtěl říct něco málo k synergii, k projektům TIRMS, MŽP a CFOH. Projekt TIRMS, MŽP jsme dávali dohromady s Ministerstvem životního prostředí, s paní inženýrkou Bulkovou, kde jedním z hlavních výstupů byla samozřejmě certifikovaná metodika a dlouhodobá prognóza pro stanovení odpadů. Kromě samozřejmě těchto aktivit, v kterých bychom dále chtěli pokračovat v rámci projektu CFOH, tak se zaměřujeme samozřejmě na sledování obalových plastů, díváme se na recyklační piktogramy, je to zase ve spolupráci s CEJTECem a s analýzama recyklovatelnosti a samozřejmě chtěli bychom vytvořit do budoucna celkovou databázi obalů tak, abychom dokázali identifikovat, jaký obal je jednoduše recyklovatelný a který je složitě recyklovatelný a právě na ty složitě recyklovatelné obaly se zaměřit a dívat se na nějakou možnou, respektive potenciální náhradu. Tohle je asi známý slide, respektive známý obrázek z ISOHu. Jak už říkal kolega, tak bavíme se o roku 2020. Přikládáme nějakých 550 kg komunálních odpadů na obyvatele. Z toho ta prezentace se bude zaměřovat samozřejmě na separované složky, to znamená zejména separovaný plast, to znamená žlutá popelnice a černá popelnice, to znamená směsný komunální odpad. Vidíte tady nějaký průměrný hodnoty za rok 2020. Jak už jsem zmiňoval, projekt TIRMS MŽP, tak se zabýval kromě samozřejmě analýzy složení odpadů, tak i dlouhodobou prognózou. V rámci dlouhodobé prognózy je potřeba zmínit, že pro referenční rok 2020 byla produkce separovaných plastů, to znamená ta žlutá nádoba, přibližně 185 kilotun za rok. My jsme na základě samozřejmě nějakých historických trendů, předpokladů, legislativních omezení a nařízení a samozřejmě i určitým zohledněním přesměrování proudu z černé popelnice právě do té žluté, tak na základě prognózy nám vychází hodnoty pro rok 2035, řádově 265 kilotun plastů. Když si tohle přepočteme nějakým způsobem na osoby, respektive na obyvatele, tak dostaneme následující hodnoty pro rok 2020 18 kg na osobu. V rámci roku 2035 se bavíme o hodnotě 25 kg na osobu. Co je potřeba zmínit, tak samozřejmě společnost Ecocom. Ta má velký důraz na obaly, na sledování obalů, na nakládání s obaly. Jedná se o autorizovanou obalovou společnost. Myslím si, že všichni z nás ji moc dobře známe. A ti uvádí následující čísla z pohledu recyklace. Může to být i určitým způsobem odpověď na to, co tady měl kolega Jirka Tocháček ohledně možnosti recyklovatelnosti a tohle jsou čísla, které uvádí přímo Ecocom. Z pohledu plastů se bavíme přibližně o 40% materiálové recyklace. Je potřeba samozřejmě zmínit tu záležitost, že tyhle čísla neodpovídají samozřejmě té žluté nádobě. To znamená, ze žluté nádobě 40% materiálová recyklace asi úplně nebude fungovat. Je to trošku jiným způsobem z pohledu metodiky. Nyní se dostáváme už konkrétně k rozborům odpadů, ke složením odpadů, tak jak jsme vlastně k tomu přistoupili v rámci projektu TIRMS MŽP. Takže v této části se budeme zaměřovat na směsný komunální odpad a následně si ukážeme, jakým způsobem budeme pokračovat nebo pokračujeme v rámci projektu CFOH se zaměřením jak na směsný komunální odpad, tak na separovaný plast. My jsme s Ministerstvem životního prostředí připravili certifikovanou metodiku, ta je veřejně dostupná, byla zveřejněna minulý rok v prosinci 2021 a naší hlavní motivací bylo připravit metodiku tak, aby byla tam možnost srovnatelnosti a opakovatelnosti výsledků.
To bylo strašně důležitý, protože samozřejmě, jak všichni víme, tak je tady spousta subjektů, které se zabývají analýzami složení odpadů, mají připravené nějaké metodiky. Nejsou to certifikované metodiky, jsou to pouze nějaké metodiky na základě nějakého cílu vzorkování. A z toho důvodu není možné jednotlivé výsledky srovnat. Takže z toho důvodu my jsme připravili certifikovanou metodiku a už nyní jsme třeba v komunikaci poměrně aktivní se společností EcoCom i Green Solution, kde jsme jim vlastně představili hlavní princip metodiky a předpokládáme, že i certifikovanou metodiku budou do budoucna využívat. Co je takovou novinkou v rámci tady téhle metodiky, tak je to o tom, že neděláme rozbory ze svozových aut, nebo respektive nedoporučujeme dělat rozbory ze svozových aut. Snažíme se směřovat přímo na odpady z domácností, to znamená z kontejnerů, které jsou u adresních bodů. Je to samozřejmě určitá překážka v tom smyslu, že je potřeba zařídit technickou pomoc, je potřeba zařídit logistickou pomoc a víceméně celkový ten rozbor se ubírá trošku jiným směrem, jak z toho svozového vozidla. Každopádně, co máme zkušenosti, je to vždycky na nějaké vůli technických služeb, případně záštity kraje, obce, víceméně subjektu, který na těchto rozborech spolupracuje, respektive si objednává. Já se vrátím na ten předchozí slide, který je důležitý vůbec z pohledu celkového přístupu. Vzhledem k tomu, že jsme pro Ministerstvo životního prostředí připravovali analýzu a složení komunálních odpadů na celorepublikové úrovni, nebylo možné ani v časových, ani v ekonomickém hledisku vzorkovat po celé České republice a ve všech obcích. Z toho důvodu my jsme k tomu přistoupili následujícím způsobem. Vycházeli jsme z Českého statistického úřadu, vzali jsme soupis všech obcí se všema základníma parametrama. Těch parametrů bylo přibližně asi 30. A začali jsme určitou vylučovací metodou. To znamená, vzali jsme obce, které jsou malé, vzali jsme vojenské prostory, případně další oblasti, které nebyly úplně pro hodnocení relevantní. Jednalo se přibližně o 2,5 tisíce záznamů, takže nám zbylo přibližně 3 700 záznamů. Těchto 3 700 záznamů jsme následně klastrovali. Vytvořili jsme 10 klastrů, z toho 10. klastr byl čistě Praha a zbylých 9 klastrů byly určité města. Tady můžete vidět vlastně strukturu, jakým způsobem jsme jednotlivé města, obce, respektive městy se rozdělovali. Následuje i ilustrativní obrázek celkového klasteringu přes celou Českou republiku. Tady je ukázka stanoviště, jakým způsobem jsme přistoupili k rozborům. To, co tady vidíte na tom obrázku, je v podstatě naše vymyšlené stanoviště. Není to nic, co by jsme někde okopírovali, takže v podstatě laborovali jsme nad výškou pracovního stolu, jak velký udělat síto, aby se dobře třídilo, víceméně celkovou koncepci, jaký váhy, jakou záznamovou techniku a tak dál. Z pohledu samozřejmě standardního rozboru na směsný komunální odpad je doporučeno, aby celkový pracovní tým se skládal alespoň ze 4 vzorkařů a jednoho supervizora. Tak je to prostě rozumně nastavená záležitost, protože pokud budeme dělat nějaký reprezentativní vzorek o velikosti 1100 litrů, to znamená klasická velká černá popelnice, z pohledu nějakého časového hlediska i nějaké pracovní efektivity, tohle je prostě záležitost, která dává smysl a lze zvládnout během pracovního dne nějaký 2 až 3 vzorky. Tady můžeme vidět samozřejmě celkové výsledky v rámci projektu TIRMSMŽP, které samozřejmě běžel v synergii s projektem CFOH. A podařilo se nám za rok a půl udělat přibližně 635 vzorků. Jednalo se o dílčí vzorky s celkovou tonáží přibližně 20 tun. Tady můžete vidět samozřejmě datum 2019 až 2022, což samozřejmě je správný datum nebo správný období, každopádně skočil nám do toho COVID. Bylo to šílený, řešili jsme, jakým způsobem můžeme pokračovat vzorkováním, jakým způsobem se dá vůbec řešit výjezdy a tak dále. Takže byli jsme pozastavení, bylo tam strašné množství omezení, ale podařili jsme, si myslím, že
s velmi dobrýma výsledkama ukončit projekt TIRMS MŽP, který končil před létem. Samozřejmě celková ta struktura třídění, tu můžete vidět tady v tomto koláčovém grafu. Jedná se o první úroveň třídění. Celkově třídící modul disponuje třemi úrovněmi třídění. Ta první úroveň je v podstatě taková jakoby komoditní, takže rozlišujeme papír, plast, bioodpad, dřevo, sklo, kovy, textilie, jemný podíl a potom samozřejmě ostatní odpad. Ten ostatní odpad, tady můžete vidět, že se dostáváme na hodnotu přibližně 24%. Jsou to hmotnostní procenta. Do toho ostatního odpadu patří zejména inert, potenciálně nebezpečný odpady, případně komplexní produkty a co samozřejmě tam spítá, co největší dopad, tak je hygiena a pleny. To je v podstatě záležitost, která je tam poměrně hodně dominantní. V tuto chvíli se díváme na druhou a třetí úroveň, už z pohledu pouze zaměření na plasty, avšak pouze ze směsného komunálního odpadu. Jsme teda na nějakých cca 7%, v případě druhé úrovně třídění, třetí úrovně třídění, tak dělíme na obalové a neobalové a z pohledu třetí úrovně třídění, tak tam simulujeme v podstatě nějaký provoz do třídovací linky. Nyní už se dostáváme k aktivitám, které vlastně jeli paralelně s projektem TIRMS MŽP a samozřejmě naším projektem CFOH, kde v rámci projektu CFOH se zaměřujeme více právě na tu žlutou popelnici, to znamená na separované plasty. Těch, jak jsem už ukazoval i v rámci prognózy, tak pro rok 2022 18 kilo, pro rok 2035 přibližně 25 kg na osobu. Z pohledu metodiky, teď nemířím ani na certifikovanou metodiku, ale metodiku, která byla vytvořena speciálně pro projekt CFOH, tak jsme vycházeli z velmi podobné struktury jako v rámci projektu TIRMS MŽP. To znamená plasty, obalový, neobalový a v podstatě simulace do třídovací linky. Co samozřejmě standardně se ve žluté popelnici ještě nachází, tak jsou obce, které mají společný sběr s tetrapekem, respektive nějaký ostatní kompozitní obaly. A pak samozřejmě vždycky se tam objevují nějaké příměsi. Velký téma je samozřejmě polystyren, protože jsou obce, které sbírají ve žluté popelnici polystyren a jsou samozřejmě obce, které mají výhradní zákaz odkládání polystyrenu do žluté popelnice. Co je takovou poměrně zajímavou novinkou, tak v Brně začíná být společný sběr žluté popelnice s kovem, což je, si myslím, že velmi efektivní záležitost z pohledu dotřídovacích linek, protože jakmile se dotřídí na páse veškerý plast, respektive tetrapeky, tak dochází v rámci třeba přeběhového magnetu stažení vlastně kovových frakcí, případně potom hliníku v rámci nějakých přeskokáčů. Tady je ukázka stanoviště přímo pro plasty. Ten přístup je mírně odlišný, protože když se jednoduše řečeno vysype ta žlutá nádoba, tak je nesmysl veškerý ten odpad dávat na síto nebo respektive na nějaký pracovní stůl. Je potřeba rozstřídit ty základní komodity, které jsou na první pohled zřejmé. Dáme to nějak. Takže je to o nějakých petkách, tvrzených obalech, v polystyrénu a tak dál a tak dál. Já už se teda pokusím opravdu ve stručnosti. Samozřejmě je proveden klasický rozbor a následuje v podstatě identifikace jednotlivých obalů. V tuto chvíli nastává to, co je prostě nosné téma v projektu CFOH. V podstatě bereme každý obal, ten detailně zvážíme a analyzujeme. Je to o tom, že popíšeme výrobce, popíšeme typ obalu, velikost, hmotnost, objem a víceméně veškerý parametry, které jsou s nás dohledatelné v rámci obalu. Co je důležitý, tak sledujeme přítomnost recyklačního piktogramu. Vzhledem k tomu, že recyklační piktogramy nemusí být uváděny, tak je to občas poměrně složitý a je to potřeba i pro ty potřeby, abychom dokázali identifikovat materiál. Ukázka z jedné lokality v rámci 5. měsíce, kdy jsme porovnávali separovaný plast vůči směsnému komunálnímu odpadu,
Takže když se podíváme, tak vlastně dopad té plastové části je v tom smyslu, že v rámci černé popelnice, pokud se zaměříme pouze na plastovou část, tak je tam větší samozřejmě dopad kompozitu, což si myslím, že potvrdili i naše předpoklady. Spíš jsme si to ověřili a samozřejmě v té žluté popelnici je zase větší dopad jednotlivých PET materiálů, to znamená zejména nápojových PETů. Další nějaký ještě informace, jakým způsobem přistupujeme k hodnocení. Takže na základě samozřejmě materiálu, za předpokladu, že je recyklační piktogram, protože vizuálně v podstatě na první dobrou vy nedokážete v terénu ani žádný obal identifikovat na první dobrou. Je tam potřeba určitá zkušenost a případně ideálně vzít ten materiál do labiny a podívat se, co je to skutečně za materiál. Pak je to o nějakým typu balení, v případě o obchodním segmentu v rámci toho, jaký obal se používá pro jaký výrobky. Tady nějaké shrnutí. My bychom samozřejmě chtěli dál pokračovat v analýzách recyklovatelnosti, v analýzách obecně žluté popelnice, v analýzách modré popelnice i směsného komunálního odpadu. Je tam samozřejmě i synergie potom s UCHP a s analýzou textilu, takže všechny tady tyhle záležitosti jsou nám teďka s jakým denním chlebem a chtěli bychom do budoucna i s tímto pokračovat. Takže já už nebudu dál to protahovat. Děkuju za pozornost a jestli jsou dotazy, tak se budu těšit. Já moc děkuji. Nevděčná role moderátora debaty je právě to, že musí zkracovat přednášky. Všechny jsou zajímavé, ale čas máme omezený. Máme tady jednu zajímavou otázku, a to je, protože už tady vlastně ty systémy door-to-door padly dneska. Jestli čistota složení v kontejnerech u jednotlivých komodit, to znamená plasty, papíry, je výrazně lepší u door-to-door systémů oproti těm donáškovým, těm separačním místům? Z pohledu door-to-door systému to bude vždycky čistější. Je to o tom, že pokud budete mít umístěno 5 kontejnerů u vašeho domu, tak si na tu čistotu budete dávat větší důraz. Když to budete někam donášet, tak je to o tom, že uvidím přeplněné stanoviště a hodím tam víceméně cokoliv, co mě prostě napadne, i když je to prostě extrémně přeplněný. Takže pokud bychom se měli dívat pouze na tu čistotu, tak vždycky v rámci door-to-door systému to bude lepší, bude to čistší, bude to v podstatě efektivnější i z pohledu dotřiďovací linky, samozřejmě door-to-door systém sebou nese zvýšený náklady z pohledu svozu odpadu.